za předání slova. Já se pokusím zkombinovat to, že budu mluvit pomaleji pro překlady a zároveň dostatečně rychle na dodržení časového limitu. Moc děkuji za slovo a za příležitost tady promluvit. Já bych na začátku chtěla uvést, že jsem lékařkou, pracuji ve veřejném zdraví a považuji za důležité zdůraznit, že i z těchto důvodů neakceptuji žádné platby od potravinářského průmyslu, alkoholového nebo tabákového průmyslu. A byla mi svěřena tady taková milá povinnost promluvit o jednom z témat, kterému se věnuji profesně a pedagogicky i na Univerzitě Karlově, a to jsou komerční determinanty, zejména teda v kontextu propagace náhrad mateřského mléka skrze zdravotnická zařízení. Ta prezentace bude trošku techničtější, ale já si myslím, že je to důležité, protože pochopení těch mechanismů, jakými ten vliv funguje, jakými ovlivňuje třeba ta doporučení, která ženy dostávají v nemocnicích, je důležité pro pochopení toho, proč potřebujeme a možná trošku změnit ten přístup, který tomu v tuhle chvíli máme. Já začnu tu prezentaci možná trošku překvapivě skrze farmaceutické produkty. A existuje velmi zajímavá studie, která mapovala to, jestli oběd poskytnutý farmaceutickou firmou a počet těchto obědů nějakým způsobem souvisí s preskripcí toho daného léku od těch daných lékařů. A ta studie našla strašně zajímavou věc, že vlastně už jeden oběd vlastně prokazatelně zvýšil preskripci toho léku, kterýho se ten oběd týkal, a zároveň tam byl poměrně jasný gradient. To znamená, čím víc obědů ten dotyčný lékař obdržel a čím dražší ty obědy ten dotyčný lékař obdržel, tím větší preskripce toho léku tam byla. A samozřejmě, jako my, když vidíme takovýhle krásný gradient v rámci epidemiologie, tak je to poměrně silný důkaz, protože tam je nějaká příčinná souvislost mezi těmito dvěma body. Unáhlená a urychlená a samozřejmě chybná interpretace by byla myslet si, že lékaři prodávají svoje pacienty a ovlivňují kvalitu péče výměnou za oběd. To by žádný lékař prostě neudělal a je potřeba, aby to tady zaznělo. Ten problém je v tom, že oni tyhle komerční aktivity a vlivy fungují jinak, než my předpokládáme. My v rámci těch diskuzí často o finančním střetu zájmu přemýšlíme o nějakém vědomém rozhodnutí. Že já akceptuji peníze výměnou za něco, že já akceptuji peníze a dělám něco, protože z toho mám ten finanční prospěch. Problém je v tom, že když se podíváme na výzkum v téhle oblasti, třeba ze sociálních věd, tak to neodpovídá těm mechanismům, kterými tyhle věci běží. My víme velmi dobře, že to běží na podvědomé bázi. Jak už tady bylo ten dárek, i třeba velikosti oběda nebo i něčeho menšího. Jsou studie, které třeba mapují zase finanční dary, třeba i o velikosti třeba propisky, opravdu pár dolarů, tak vytváří nějaký podvědomý pozitivní vztah k tomu produktu. A tenhle podvědomý pozitivní vztah potom ovlivňuje naše vnímání informací, naši interpretaci těch informací a tak. A právě proto, že to běží na podvědomé úrovni, tak my nejsme schopni se tomu efektivně vědomě bránit skrz nějakou edukaci nebo racionalizaci nebo tak. Je to prostě něco, co se děje mimo naši kontrolu. A to, že to nejsme schopni úplně ovlivnit a nejsme schopni z toho ani uvědomit, opět dokládají další studie. Já jsem tam dala nějaké příklady zase ze zdravotnických zařízení, kdy krásně se ukazuje, že vlastně lékaři, když jsou ptáni tím, jestli si myslí, že třeba účast na nějakém placeném sponzorovaném semináři ovlivňuje jejich praxi, tak většina lékařů tvrdí, že nikoliv, že to není možné. Ale zároveň si teda myslí, že u kolegů se to děje, že jenom oni jsou tak dobrý, že to nejako zvládnou vrhladnout. Jo. Stejně tak, i když se podíváme na data, která jasně ukazují, že se změní ty preskripce těch léků, kterých se ty semináře týkaly, tak ti lékaři sami odmítají, že se to může stát, a to dokonce i v situaci, jako si třeba ani nepamatují toho sponzora, jo, ale stejně prostě se ta preskripce změní. A je to prostě daný tím, že to skutečně běží na úrovni, kterou my nejsme schopni úplně vědomě a racionálně ovládat. Tohle všechno souvisí nebo spadá do jednoho širšího balíčku, a ten balíček se jmenuje komerční determinanty zdraví. Ty jsou definovány jako systémy, postupy a cesty, kterými komerční subjekty ovlivňují zdraví a rovnost. A ta definice uznává, že ty komerční subjekty jsou různorodé. Ta definice i uznává, že aktivity některých komerčních aktérů mohou být i pozitivní v nějakém smyslu. Ale samozřejmě jakoby nás z veřejného zdraví z hlediska prevence většinou zajímá to, když nastane situace, v rámci které aktivita komerčního aktéra spočívá v tom, že vlastně získává zisk na prodeji produktu, který nějakým způsobem poškozuje zdraví nebo minimálně ho nepodporuje. Protože v tomhle případě vlastně dojde k situaci, kdy komerční aktér získává, zatímco celá společnost nese pak náklady na ty extrémní negativní dopady.
Komerční determinanty jsou neuvěřitelně široké pole. Jo? Patří tam všecko od tabáku přes nezdravé potraviny, fosilní paliva, alkohol, hazard, zbrojařský průmysl. Mohli bychom tady v podstatě vyjmenovávat dlouho. Ale je zajímavé, že ty systémy, praktiky a strategie, které se v této oblasti využívají, jsou prakticky stejné napříč těmito průmysly. Jo, to znamená napříč tématy. Velkou část z nich mimochodem vymyslel samozřejmě tabákový průmysl, ale velmi efektivně byly adaptovány i skrze jiná témata. A z hlediska zase toho, co tu dnes diskutujeme, tak ty nejzásadnější věci nebo nejzásadnější strategie, tak jsou norm shaping, politické praktiky, vědecké praktiky a pak právě marketing. Norm shaping nebo nějaké utváření norem je vlastně utváření toho, co my vnímáme jako normální. Jak vypadá normální chování novorozence, jak vypadá normální péče o novorozence. Ale i třeba to, jak vypadá normální podpora toho kojení, jakým způsobem mají být třeba implementovány ty legislativy a podobně. To, že třeba klademe větší důraz na edukaci a seberegulaci do nějaké míry, je také rozhodnutí nebo také společenská norma, která může být utvářena. Politické praktiky tam spadá zejména lobbying, vědecké praktiky tam patří sponsoring vědeckých studií, které jsou pak třeba využívány i v rámci té argumentace. A potom poslední, tak je samozřejmě ty marketingové aktivity. A opět je důležité chápat, že v kontextu medicíny a v kontextu té podpory kojení, tak zdravotníci a zdravotnická zařízení jsou často cílem právě těchto aktivit a jsou tou cestou, skrze kterou ty aktéři mohou ovlivňovat ta doporučení. Sponsoring. Když už se teda zaměříme čistě na ty aktivity, které jsou relevantní právě ke vztahu zdravotnických zařízení nebo zdravotníků, nás zdravotníků, tak jedním z nich je sponsoring. To je nějaká obchodní transakce, kdy vlastně ten komerční aktér výměnou za nějakou finanční podporu či jinou podporu získává na oplátku nějaký prostor na té dané události, materiál nebo tak. Může to být samozřejmě konference, může to být edukační materiál. Pro ty podniky nebo pro ty komerční aktéry je to samozřejmě výhodné proto, že tak mohou demonstrovat nějakým způsobem svoji příslušnost k té dané organizaci nebo k tomu danému výstupu. Což jinými slovy znamená, že to může pomoci podpořit jejich prodej i bez toho, aby to byla vysloveně rozpoznatelná nebo otevřená reklama a marketing. Tím, že vytváří tu asociaci mezi sebou a tím daným třeba organizací, například zdravotnickou asociací. Víme, a už to tady bylo zmíněno v té předchozí prezentaci, že zdravotníci vystavení těmto cíleným komerčním aktivitám prostě mají vnitřně pozitivnější postoj k těm výrobkům, a to i v situaci, kdy si třeba nevybavují jméno toho sponzora. Takže zase chtěla bych zdůraznit, že to skutečně běží na podvědomé úrovni, není to úplně jakoby aktivní rozhodnutí. No a zároveň z hlediska zdravotnických organizací je důležité chápat, že to, že se spojíme s nějakým komerčním aktérem, tak samozřejmě může mít dopad na naši kredibilitu, protože tu naší kredibilitu, tu naší důvěryhodnost odbornou, kterou máme, tak v podstatě propůjčujeme částečně i tomu komerčnímu aktérovi. To, co pak může znamenat a jakým způsobem negativně může ta poškození té kredibility dopadat třeba i na důvěryhodnost toho doporučení. Poměrně nehezky ilustruje nedávný skandál z Británie, kdy vlastně investigace British Medical Journal ukázala, že poměrně významná část aktérů nebo významná část členů poradního odborného panelu vlády měla velmi úzké vazby na potravinářský průmysl. A byl to vlastně poradní orgán, který dělal doporučení celostátní, nejenom tedy pro výživu kojenců a novorozenců, ale i pro další nutriční doporučení. A samozřejmě ve chvíli, kdy se ukázalo, že vlastně spousta těch lidí tam měla přímé napojení na některé firmy, jejich se ta doporučení dotýkala, tak to způsobilo poměrně velké halo. Jo. Neznamená to samozřejmě, že ta doporučení automaticky byla špatná. Já věřím, že spousta těch odborníků, kterých se to týkalo, tak se snažila skutečně upřímně doručit to nejlepší odborné doporučení, které mohla. Ale zároveň asi není tak překvapivé, že když se ukáže, že třeba bylo publikováno právě doporučení na podporu kojení a na podporu výživy kojenců a novorozenců, a to doporučení bylo mírnější, než se čekalo vůči některým těm produktům. A následně se ukázalo, že někteří ti lidé měli prostě vazby na firmy, kterých se tato výživa týká. Tak není tak překvapivé, že se veřejnost ptala, jestli to doporučení skutečně bylo teda založené na nejlepších důkazech a nebylo bylo založené na něčem jiném. To znamená, bylo tam nějaké poškození té důvěryhodnosti a ve chvíli, kdy se poškodí důvěra mezi pacienty a lékaři nebo zdravotnickými organizacemi, tak samozřejmě ta práce prostě nebude běžet dobře. Jo, a bylo to vlastně dané jenom tímhle s tím. Neznamená to samozřejmě, že to doporučení bylo automaticky špatné, ale ta důvěra už tam prostě nebyla.
Velmi speciální kategorie jsou pak průmyslem sponzorované edukační akce. Ty jsou velmi, velmi populární, protože samozřejmě prakticky ve všech zemích se zdravotníci mají povinnost nějakým způsobem kontinuálně vzdělávat, musí ukazovat, že chodí na nějaké semináře a tyto semináře jsou velmi často opět sponzorovány a vlastně specifickými výrobci v rámci nějaké jakoby edukační aktivity. Opět máme velmi dobré studie, které ukazují, že i když třeba tam nedochází k přímé jako podpoře nějakého konkrétního produktu, tak ten obsah těchto edukačních materiálů a těchto edukačních seminářů je utvářen tak, aby vytvářel k těm produktům nějaké pozitivnější vztahy. Já jsem tam dala příklad zase trošičku z jiného soudku, než o kterém se bavíme dneska. Ale bylo to hezká studie, protože na rozdíl třeba od jiných, které byly jenom observační, tak tohle byl skutečně randomizovaný trial, kdy vlastně vzali zdravotníky a rozdělili na dvě skupiny. Jedna dostala informaci o fentanylu, nebo dostala prostě ke čtení materiály výrobců, které se týkaly využití opioidů při bolesti, zatímco druhá dostala ke čtení nezávislý klinický guideline, který měl jako podávat návod na hodnocení nebo na léčbu bolesti a řešení bolesti. A následně vlastně zkoumali, jaké informace si ty zdravotníci z těchto dvou materiálů odnesli. A bylo tam velmi patrné, že zdravotníci, kteří byli vlastně vystaveni těm komerčním materiálům, tak měli mnohem pozitivnější vztah k těm lékům. Vlastně vůbec si nevzali o nějaké informace o rizicích, které se k těm opioidům třeba vázaly a podobně. Přestože ty informace per se v tom materiálu nebyly špatné nebo nepodložené, ale ten materiál byl zkrátka nějakým specifickým způsobem formulovaný. Není to moc dobře vidět, jo, ale podobné studie existují z jiných oblastí. Já jsem tam třeba pro zajímavost dala studii, která takto zkoumala zase u laiků dopad právě na komerčních materiálů versus nezávislých na nějakou důvěru v rizikovost daného faktoru. U kouření, alkoholu, fosilních paliv, slazených nápojů a prakticky u všech těchto témat konzistentně se ukazovalo, že po vystavení těm komerčním edukačním materiálům ti lidé vlastně méně věří tomu, že ten faktor je důležitý, nebo naopak více jsou jako znejistění ohledně vztahu toho faktoru k té dané nemoci. Takže i tohle je potřeba brát v potaz a chápat, že ty firmy, jak už tady zase zaznělo, ty edukační akce neplatí jen tak, oni je prostě platí, protože je to součást nějaké jejich strategie. S tím souvisí ještě poslední vědecká praktika, o které bych tady chtěla mluvit, a je to přesně to, co už zase tady zaznělo vlastně v té předchozí prezentaci, jen trošičku konkrétní. V nedávných, nebo 3 roky zpátky a pak rok nebo 2 zpátky vyšly v British Medical Journal 2 zajímavé studie, které se věnovaly právě kvalitě výzkumu věnovaného náhradám mateřského mléka. A z těch studií vylezly 2 zajímavé informace. První informace byla ze studie, která se koukala na kvalitu těchto studií, těch klinických studií, na základě kterých se třeba pak dělají ta doporučení. A bylo tam poměrně patrné, že nejenže většina těch studií v této oblasti je placená a sponzorovaná průmyslem. To znamená, my velké části nevycházíme úplně nezávislých dat. Ale především velká část těchto studií skutečně měla velmi, velmi nízkou odbornou metodologickou kvalitu. Velmi často se třeba jednalo o neregistrované triály, což je velmi jako hrubé překročení dobré praxe, protože ta registrace toho triálu je ta ochrana před nějakou manipulací těch výsledků. A velká část těch studií vlastně vůbec tu registraci neměla. Jo. Stejně tak většina těch studií ukazovala příznivý výsledek a v abstraktech dokonce měla ještě pozitivnější asociaci, než která vlastně byla ukázaná v těch číslech. To znamená, ty studie jsou nějakým způsobem systematicky vychýlené. Opět neznamená to, že každá studie, která je nějakým způsobem sponzorovaná průmyslem, je automaticky špatná, ale je třeba chápat, že je tam nějaké systematické zkreslení, které ty výsledky tlačí nějakým směrem. Samozřejmě tohle se pak propisuje do té problematiky různých zdravotních tvrzení, ať už v těch materiálech, nebo na obalech těch produktů, nebo v těch edukačních seminářích, protože ta zdravotní tvrzení, se kterými ty firmy pracují, jsou právě založena na základě těchto nepříliš kvalitně udělaných studií. To znamená, pak vlastně dochází k tomu, že ti lidé nedostávají úplně zcela objektivní a dobře získané informace. A opět tam bylo vidět, že velká část těch tvrzení, tohle byla zase globální studie, tak byla vlastně založena zase na neregistrovaných triálech, na triálech, které měly velmi vysoké riziko zkreslení a podobně. V reakci na tohle všechno, tak samozřejmě některé odborné organizace už přijaly opatření i dobrovolně. Já jsem tam dala 2 příklady ze zahraničí, jedno z Itálie, jedno z Británie. Vlastně obě 2 sdružení pediatrů tam přijaly kodexy, které vysloveně jakoby v podstatě ve výsledku pak už zakazují kooperaci vlastně s tímto odvětvím, protože právě nechtějí riskovat poškození té důvěryhodnosti, nechtějí riskovat to, že a tam dojde k nějaké narušení té důvěry mezi nimi a těmi pacienty, se kterými pracují. Obě 2 organizace popisují vlastně v těch případových studiích, které publikovala WHO,
že to nebylo úplně lehká práce, že tam vždycky bylo trošičku protiodpor, ne vždycky tam bylo porozumění na všech stranách, proč je takové rozhodnutí důležité. A samozřejmě je fér říct, že takové rozhodnutí znamená trošku změnu ve fungování té organizace, v tom, jak je financována a tak. Ale zároveň obě dvě tyto příklady a celá řada dalších ukazují, že to není nemožná cesta, že je možný jít tímhle způsobem. I když to dobrovolné rozhodnutí je možné, zároveň víme, že to není nutně vždycky nejefektivnější právě proto, že ta cesta k němu je docela trnitá. A já bych možná na závěr tím pádem to zakončila takovým jako shrnutím a vyzdvižením významu právě podpory Mezinárodního kodexu marketingu náhrad mateřského mléka a těch navazujících rezolucí a nějaké její skutečně efektivní implementace do České republiky. My zkrátka musíme brát v potaz, že ani my zdravotníci jako nejsme nad lidi, my jsme taky lidi. A jako lidi se vždycky nerozhodujeme úplně vědomě, je to poměrně komplexní problém. A tím pádem nejsme vždycky schopni se úplně vědomě bránit některým vlivům. Jediná a nejlepší ochrana je prostě zajistit, že ten vliv na nás ten vliv mít nemůže, že tam zkrátka nebude ten finanční střet zájmu. Zároveň pro nás jako zdravotníky by mělo být naprosto klíčové, aby nám naši pacienti mohli věřit, že skutečně děláme ta doporučení na základě toho nejlepšího, co máme k dispozici a nemuseli přemýšlet o tom, jestli jim to dané doporučení dáváme, protože to tak skutečně je, anebo po něčemu jinému. Zároveň bych chtěla vyzvihnout to, co tady také zaznělo, je, že v případě Mezinárodního kodexu marketingu náhrad mateřského mléka se ukazuje, že samoregulace je dlouhodobě neúčinná. Pokud se spoléhá pouze na to, že zkrátka průmysl přijme nějakým způsobem ty dobrovolné kodexy a bude je dodržovat, tak prakticky napříč všemi státy se ukazuje, že toto není efektivní. A ta compliance, ten soulad těch etických kodexů výrobců s tím, co je doporučeno na základě těch důkazů v tom mezinárodním kodexu, je velmi, velmi nízká. Jinými slovy, a jak tady bylo zase řečeno i v té předchozí prezentaci, čím lepší je ta implementace těch doporučení v tom kodexu, tak tím jednoznačně vyšší je ta míra kojení. To znamená, víme, že to nějakým způsobem funguje to v různých kontextech. A myslím si, že z tohoto důvodu my jednoznačně vítáme jakoukoliv snahu na jeho lepší implementaci i v České republice. A já mám na závěr úkol zdůraznit, že Česká pobočka WHO děkuje, že může být součástí toho procesu, že může být součástí té pracovní komise a jednoznačně bychom chtěli potvrdit, že nabízíme jakoukoliv podporu, která v této oblasti bude potřeba. Děkuji za pozornost.